Je to pořád 3 body, pořád je to stejné vítězství, ale ty pocity jsou samozřejmě lepší, protože i všichni kluci, co odehráli ten zápas, tak musí vědět, že opravdu dneska ten zápas to byl s velkým Z, že opravdu každý byl na to nachystaný, připravený. A ono se často říká, zmiňuje se, že to byl playoff zápas, ale opravdu i s tím takovým nasazením a s tím, že tam byly zranění nějaký, takže prostě opravdu pro nás to byl dneska velký zápas. My jsme šťastní za to vítězství, byl to super zápas, já si myslím, s nábojem i s počtem od nás zraněných. Fanoušci si to užili, konečně jsme ten Hradec porazili. Myslím si, že to první derby u nich letos, i ty minulý derby, to z naší strany nebylo takový živý, tak jako by se derby očekávalo. Dneska myslím si, že opravdu jsem byl nažavený. Ty všichni kluci si, nechci říct, užili ten zápas, ale věděli, o co jde. Byli nažavený od první minuty a tak, jak jsme se začali srážet, tak, jak jsme se byli, tak musím pochválit všechny. Já vím, že v první třetině samozřejmě jsme nějakou převahu měli, ve druhé třetině zase z mých pocitů nás zatlačili oni, že po tom gólu, co my jsme dostali v naší přesilovce. Takže byl to samozřejmě vyrovnaný zápas, jako nemyslím si, že bych řekl, že my jsme byli lepší, nebo to nevyrovnaný zápas prostě, ale pro nás se šťastným koncem za 3 body. Já jsem vůbec nevěděl, proč se vlastně jde prohlížet ten záznam, ale pak mi Petr Sikora říkal, že zkoumají jeho vysokou hůl, takže absolutně jsem nevěděl, jestli ho uznají nebo ne, protože jsem neviděl žádnou vysokou hůl, protože jsem byl a dával jsem krošček Petrovi Sikorovi před bránou, takže a pak už jsem jenom dorážel, takže vůbec jenom jsem čekal na to rozhodnutí od rozhodčích. I ve druhé třetině, když jsme dostali ten gól v přesilovce, tak nás zatlačili, samozřejmě taky chcete mít pořád hlavu nahoře, snažíte se tak, aby obraz hry se otočil, to samý ve třetí třetině, jak si zmiňoval, tak bylo, já prostě to jsem nastavený tak, že bojuji za každý situace, ať prohrává gól nebo vyhrává gól, je úplně jedno, takže já pořád věřil, že to dobře dopadne jako každý zápas, takže u mě se nic neměnilo. Samozřejmě přesilovky rozhodují zápas, to se potvrdilo dneska, ale já musím ještě se vrátit k tomu, že jsme tam měli vlastně 2 zraněný kluky a doufám, že budou v pořádku a že nic vážného se jim nestalo, protože žádný zprávy zatím nemám, takže jenom jim přeju, aby se uzdravili ty kluci. U mě je euforie, protože opravdu jsem šťastný za celý tým a dobře to dopadlo. Taky z počtu vlastně zraněných a nemocných nějakých hráčů, tak samozřejmě jsme byli pro, aby bylo volno, ale my jsme měli volno tenkrát, když vlastně ten zápas v Olomouci nehrál, takže teď půjdeme v úterý do Olomouce a odehrajeme ten zápas.